Bílá v Ibiza, v disco Magic Turnov. V disco Magic Turnov. Sobota 10. května. Oblíbená klubová noc Bílá v Ibiza poprvé v Turnově. Dvojice Ecstasy DJs vám naservírují to nejlepší z aktuální EDM. Nebudou chybět bootlegy a mashupy této dvojice, která už dvakrát zahrála na festivalu Mácháč. A za sebou mají taky další tuzemské letní festivaly. A jejich noc Bílá v Ibiza se těší velké oblibě. Disco Magic Turnov. Už tuto sobotu, 10. května, Bílá v Ibiza. Bílá v Ibiza. Za mixákem Ecstasy DJs a DJ Momo. Už tuto sobotu, disco Magic Turno. Vstupné 60 kaček a v akci vodka s Red Bullem za 49. Více informací na Facebooku Disco Magic Turno. Tohle v Turnově ještě nebylo.